Ahoj, já jsem Kristý Roller, talentová průvodkyně a multipotenciální žena s dalšími projekty, třeba s dětskou jogou a s dalším tvořením. A v tomhle videu bych vám chtěla představit Human Design individuálního, velmi detailního průvodce, který vytvořila Alessandra Lanzafam. A já jsem na Ales natrefila na Instagramu a zaujala mě. Nejdřív teda byl to takový trošku proces, než jsem ji začala sledovat. A ona vlastně vytvořila tady toho Human Design průvodce, protože jí nevyhovovalo to, co úplně tady na trhu nacházela v těch psaných verzích. A já jsem měla velmi silný impuls si to vlastně pořídit, tady toho průvodce, i když už jsem měla několik individuálních rozborů té mojí mapy a toho mého Human Designu. A co v něm najdete? A v tom kompletním, v tom velkém, je 160 stránek. A vlastně je to teda jako psaný trošku větším písmem, protože je to určené i pro čtení na počítači. Ale je to jako velmi, velmi komplexní rozbor té vaší Human Design mapy, toho vašeho designu. Takže je to úplně konkrétní. Samozřejmě jsou tam nějaký trošku obecnější informace ohledně typů, takže třeba pokud jste generátor, manifestor, projektor, reflektor nebo manifestující generátor jako já, tak tam najdete prostě o tom typu, o té strategii, třeba o čekání na pozvání u projektorů nebo u generátorů, o tom impulzu, o počkání na impuls, o té reakci toho těla a tak dál. Já jsem fakt z toho průvodce hodně nadšená a proto jsem se rozhodla ho takhle doporučovat dál. A věřte mi, že bych nedoporučovala opravdu něco, s čím bych nebyla úplně 100% spokojená a z čeho bych nebyla úplně obrovsky nadšená, což já jsem. Tak a co tam dál najdete? Je tam popis center, ať už máte ty centra definovaný nebo nedefinovaný, to znamená nevybarvený, bílý, tak tam je detailní popis těch vašich center, jak vy fungujete. Potom tam jsou popsané všechny brány, to jsou ta číslíčka, ať už definovaná, vybarvená, anebo nedefinovaná. Já tady ukážu moji mapu. Jo, takže brány jsou vlastně tady tyhle číslíčka, který máme buď teda vybarvený, definovaný, anebo ne. Takže popis vlastně těch bran, jaký talenty, jaký potenciál tam máte, co to vlastně nese, jakou informaci to nese, ta brána jednotlivá. A potom tam je popis těch drah, což jsou vlastně vybarvený tyhle ty čáry. A buď můžete mít takhle jako půlku, anebo vlastně celou. Jo? A to jsou vlastně ty naše velký talenty a dary, ty celý vybarvený, celý definovaný vlastně dráhy, jo? Který vlastně vedou mezi dvěma centry. A já teda musím říct, že když jsem si tohle četla, ty moje dráhy celý, tak jsem si připadla opravdu jako superhrdinka, protože to je nádherně napsaný, opravdu velmi podporujícím takovým jazykem, praktickým. Celý ten průvodce je napsaný velmi jako prakticky i s takovými jako osobníma příkladama z praxe, že ale pracuje takhle s lidma, takže tam má to jako i opravdu hodně z praxe. A je to opravdu velmi, velmi srozumitelně napsaný a tak jako lidsky. A je toho tam teda hodně. Jo, jako když to porovnám s dalšíma takhle rozborama, tak opravdu tam třeba jsou jako 2 stránky k té bráně, jo, nebo k té dráze, což je docela hodně. A fakt hezky napsaný, opravdu praktickým, srozumitelným jazykem. Tak co tam ještě dál najdete? Tady je třeba shrnutí, jak to mám vlastně já. A je tam jako velké množství vlastně těch věcí v Human Designu, se kterými se dá pracovat. Je tam vlastně ten typ, což já jsem manifestující generátor, strategie, jakou mám autoritu, takže mám třeba sakrální, je to tam prostě detailně popsaný, nebo pokud máte emocionální autoritu, nebo další typy autorit, instinktivní, intuitivní a tak dál.
Potom tam je o profilu. Vlastně tady je ten profil. Jako velmi detailně popsaný. Je tam, myslím, tak kolem 4 stran ohledně toho jednoho čísla, jo. Takže jako plus dalších 4 až 5 stran ohledně dalšího čísla, ohledně třeba té 6 a 3 u mě. A potom i to spojení těch dvou čísel v tom profilu, těch dvou linek. Takže opravdu jako hodně detailně popsaný a mě to teda moc pomohlo si jako uvědomit, jak funguju. A je to, jako člověk to třeba nějak jako tuší, jo. Já už za ty roky to jako jsem nějak tušila, ale vlastně úžasný na tom je si to opravdu jako zvědomit. A kdo třeba human design vůbec nezná, tak to třeba pro něj bude fakt jako nový. A já i některé věci jsem opravdu jako dělala hodně jinak, než je ten můj design, protože to může být prostě z rodiny, ze školy, od kamarádů, i jako od vás samotných, že si to třeba nějak jako změníte vy sami to, co, jaký jako jsme vevnitř v hloubce, tak vlastně si to jako, někdy se to fakt jako potlačí, nebo si to nějak potlačíme jako z různých důvodů, takže já mám s human designem teda jako úžasnou zkušenost, opravdu úžasnou a mě moc pomáhá i pochopit, jak sebe, jak funguju já. A opravdu mám to 15 let odzkoušený na sobě, že když se tím řídím, tak všechno jde mnohem jednodušejc, jo. Takže opravdu můžu říct, že mě human design hodně pomohl. A i díky tady tomu průvodci jsem si uvědomila další souvislosti, protože vlastně v těch jiných human design jako rozborech se nepracovalo s tolika těmi jako věcmi, jo. V tom human designu tady je třeba i ta motivace, jo, kterou já jsem prostě vůbec třeba neznala. Já mám nevinnost a já jsem vlastně, když jsem to zjistila od Ales, ona o té nevinnosti zrovna natáčela i dost videí, tak já jsem zjistila, že já jsem to dělala velkou část života úplně naopak, jo. Ta nevinnost, ta innocence je prostě jako jenom sdílet sebe, jo. Jakoby v úzovkách sobecky prostě. To, co jako já, na co jsem jako přišla a vlastně jenom tím jako svým příkladem jako by ovlivňovat ty druhý, ale vlastně nezasahovat, jo, do druhých, jako neříká jim ty máš tohle dělat, jo. Ale já jsem to vlastně fakt dělala hodně dlouho naopak. Takže to bylo třeba, tohle bylo úplně jako pro mě dost zásadní informace. A jsou tam ještě jako další popisy toho vašeho human designu. Jsou tam popisy tady těch šipeček, které jsou nahoře. To tady úplně jako nebudu teďka rozebírat, ale to taky mi dalo, jako že já mám vlastně pasivní mysl i mozek a vlastně, že jako nasávám jako houba, že se jako nepotřebuji úplně aktivně hodně něco učit, jo, ale že vlastně to tak jako nasávám a ano, přesně takhle jsem to měla ve škole, jo, že jsem jenom poslouchala a vlastně nemusela jsem se téměř učit doma, protože jsem to jako všechno nasála do sebe jako dovnitř v té škole, jo. A taky se mi to díky human designu zvědomilo a další jako věci, takže tohle fakt jako super, úplně úžasný. Je tady i o stravování, jak jako se stravovat, taková stránečka 2, potom smysl těla, jak, v jaký jakoby máte být prostředí, nebo na co byste se jako měli zaměřit, co vám jako jaký prostředí vám dělá dobře a nejenom jako fyzicky, ale jako přeneseně třeba i v online prostoru. Jo. Takže to je takový popis, co tam se všechno dá najít. A opravdu je to opravdu hodně detailní. Ukážu vám třeba tady nějakou bránu. Třeba tady mám bránu 45 sběrač, jo, a je to opravdu takhle prostě na 2 strany. Já jsem hodně obrazový typ, takže mě to velmi vyhovuje, že jsem si to mohla vytisknout a zvýrazňuji si v tom, dopisuju si do toho, podtrhávám si a vlastně jako mě to moc vyhovuje, že se takhle k tomu můžu vracet. Jo? Někdo je třeba víc sluchovější typ, tak si zase třeba může najít, doporučím, ještě tady na webu mám třeba Helenku Skalákovou, tak ta třeba zase dělá jako individuální ten výklad a zase je to jako jinak, není to takhle psaný a mě třeba vyhovuje hodně to písmo. Tak, co bych vám ještě k tomu řekla?
Tak na závěr bych vám chtěla říct o vlastně technických věcech ohledně stažení, ohledně koupení tady toho průvodce. Můžete si koupit 3 varianty. Mám to popsané na webu i. Ta první je taková úplně základní, kdo vůbec nezná human design a chtěli byste třeba sebe nebo i někoho z rodiny, z přátel, kohokoliv s tím seznámit, tak tam je nejnižší cena. Potom je taková jako střední verze, kde je asi tak polovina těch informací. A potom ta úplně celá kompletní verze, tak to já moc doporučuju, protože vlastně můžete se k tomu potom vracet. Jo? Můžete začít typem, tou autoritou, strategií a začít si to experimentovat s human designem, začít si to zkoušet. A vlastně potom můžete si jako to rozšiřovat postupně si to studovat a postupně si s tím experimentovat. Nemusíte to jako úplně všechno obsáhnout hnedka. Takže já určitě doporučuju toho kompletního individuálního průvodce. Tak a úplně technické informace. Zadáte vlastně u mě na webu ty informace o vás. Potřebujete jméno, datum narození, místo a přesnou hodinu. Pokud ji neznáte, tak doporučuji buď matriku, anebo i porodnici, kde jste se narodili. Pokud jste se narodili v porodnici a ne doma. A vlastně vyplníte údaje, kliknete pod nimi a tam budete mít, tam se vám jakoby vygeneruje ta vaše mapa a potom dole pod tou mapou kliknete na toho průvodce, kterýho jste si zvolili. A on se vám po zaplacení, pak vás to dá na platební bránu a po zaplacení vlastně se hnedka začne generovat ten průvodce, stahovat do vašeho počítače a je to fajn udělat to na počítači a ne v mobilu, protože je to docela velký soubor, asi okolo 100 MB. A potom vlastně, až se vám celý stahne, tak vy si ho potom jako uložte i na další místa, protože ten odkaz je platný jenom 72 hodin. Takže abyste vlastně potom o něj nepřišli. Jo? Takže nezavírat stránku po platbě a ten průvodce, ten soubor s tím vaším detailním rozborem vaší human design mapy se vám hnedka začne stahovat a hnedka ho vlastně budete mít. Tak jo, tak to je všechno. Pokud byste měli nějaký jakýkoliv s tím problém anebo nějaký dotaz, tak se mi určitě ozvěte a ráda vám k tomu řeknu, co bude potřeba, a nebo když byste měli nějaký technický problém, tak vyřešíme. Tak jo, mějte se krásně a doufám, že budete z toho průvodce nadšení, tak jako já. Já jsem ho objednala i mužovi a dám mu ho zanedlouho jako dárek a i mám v plánu ho potom mít i pro děti. Mějte se krásně a přála bych vám, abyste mohli být za každých okolností sami sebou, abyste si to dovolili a abychom byli šťastní. Tak jo, ahoj.